Na Dvojce posloucháte přímý přenos z Národního muzea v Praze. Je tady výstava Miroš Birka Roky a dny a právě z takového předsálí té výstavy vysíláme přímým přenosem. Vzpomínáme na Mikyho Žbirku, který zemřel přesně před rokem. A naším dalším hostem je herec a moderátor Jan Kraus. Honzo, posaďte se a dobrý Katka den. Má první otázku. Dobře, Katko. No já právě na to si připravuju už hrozně dlouho. Ano, ano. Protože já vím, že vy jste spolu s Mikym byli v nějakých 14-15 letech na táboře. Ano. A Miky na to vždycky vzpomínal s takovou slzou v oku a jako nechtěl mi nikdy říct co. A teďka mě řekni, co se tam dělo teda na tom. No, ona bohužel, ta odpověď ti nenáleží. Takže... no. Ale já myslím, že ji pochopíš z té odpovědi. Je to něco, co máme s Mirem a nikdo jiný to mít nemůže, protože některé věci se v životě dějou poprvé jenom jednou. Ježiš. Takže to tak je jaksi... Teď je to ještě horší. To je horší. Není, no tak... Co? Ale zároveň to musí být jako opravdu krásný, jo, mít tohle si nést. Ne, ale ono to celý vlastně... S ohledem na to, že byl ještě komunismus a tak dále, tak ono to, když to člověk dneska říká, i když si to vybavuju, tak to vypadá, že jsme jako spadli do nějaký pohádky nebo legendy nebo iluze, protože my jsme se neznali, my jsme se nikdy neviděli. My jsme se poprvé v životě viděli ve vlaku, kdy jsme byli tři, Meky, já a Petr. Já do dneška si nepamatuju Petrovo příjmení, Meky ho znala, vyjednával, že se s ním ještě sejdeme, to se už nepovedlo. A my jsme seděli ve vlaku a jeli jsme do západního Německa, což bylo v komunismu jenom proto, že byl rok 67 a byly takový povadlý poměry z hlediska rudé ideologie. Já jsem tam jel, protože můj otec byl v koncentráku. Proč tam jel Meky a ten Petr, to nevím do dneška. No, protože Mekyho tatínek bojoval vlastně ve druhé světové válce, no, v britské armádě a byl vlastně taky jakoby v tom svazu protifašistických. No, tak to organizoval německý svaz protifašistických bojovníků. Byla to moje první výhoda z toho, že můj táta byl celou válku v lágrech. A v tom vlaku jsme samozřejmě, protože to byl rok, myslím si, já 67, já jsem na... Tohle to velmi nepřesný. A my jsme se bavili jenom o holkách. Jednak jsme dávali... Ty už jsi byl tenkrát hvězda, mi říkal Meky. No pro Mekyho možná, ale že jsem byl asi nejlepší v kupe. Jsme byli tři, ale... Ne, tak já byl ten dětský herec odeznívající svým způsobem. No a v tom vlaku jsme mluvili jenom o holkách taky, aby jsme dali najevo, že to je hlavní předmět našeho zájmu. Já si do dneška pamatuju, že jsme vedli diskuzi o tom, jak líbají francouzsky, a od té doby přemýšlím, kde jsme, jako kdy měli kdo. Tak se dozvídám postupně různý ty věci. No, ale my jako měli zkušenosti maximálně z hračkářství v té době. Já byl o rok mladší než Meky, že jo. A v roce 67 mě bylo 14, no. Ale tak v tom vlaku jsme se naparovali, jak se chlapi naparujou, že bych dal přednost francouzskám, ale jsem ochotnej slevit v nejhorším a takový. A vypadali jsme jako, že jdeme na školu v přírodě a že nám ukážou morče někde. No a přijeli jsme k Bodamskému jezeru. Nutno zdůraznit, že doznívalo období hippies. A my jsme tam přijeli, dva kluci ze Slovenska, já z Česka, a měli jsme všichni ohromný kufry, nekvalitní kufry, plný různý nekvalitní konfekce, já teda určitě. A teď jsme s tím se jaksi trmáceli a k nám takhle v ústrety, do smrti to nelze zapomenout, a určitě si to Meky pamatuje bez ohledu na to, kde právě lítá, přicházely tři holky v kivětovaných kalhotech do zvonu, což v tom komunismu bylo víc, než kdyby to byly anděle. A přicházeli k nám a nevím, jaký měli dojem kluci, ale z dalšího vývoje předpokládám podobně jako já, mně se zdála jedna krásnější než druhá. A tam lítali okolo děti, plno dětí, takovým našem věku a starší. Tyhle tři holky byly takový trošku starší zjevně. Meky mi říkal, že jedna se jmenovala ta jeho teda, Hany. No, no, ta byla nejmladší. A co ta tvoje? Moje byla Vili. Takhle, moje je Vili. Jeho je Hany.
A třetí byla Joker, ta byla Petrova. Petra, ano. Ano. A ty tři holky nám pomohly níst ty kufry, protože viděli zesláblíkli z komunismu. Tak nám to... A my jsme na sebe začali tak pomrkávat, že se nám to jako dobře rozjíští. Takový tři kretenci postpubertální. Bledý jako křídy. No a oni nás odvedli do jídelny, kde už bylo po jídle. My jsme přijeli nějak pozdě, komunismus byl vždycky pozadu, že? A teď jsme se posadili k tomu stolu a oni přinášeli takový ty velký mísy pro kolektivní stravování. V jednom byla omáčka, v jednom bylo maso a v třetí míse to. No ta jedna holka položila tu mísu před Mekyho, ta druhá holka, myslím, že to byla Vili, bych typoval, to položila přede mě a ta třetí před toho Petra. A přesto, že tam nikdo nebyl a oni to neměli kam dát, tak my jsme na sebe zase pomrkávali, že pokračuje ten kvalitní rozjezd. Ale tohle, tohle já vůbec nevím, ty jsi to opravdu rozvedl do detailu. Jako ale to je úžasný. Ale já, se, jako... já to říkám poprvé. Ten videoklip. Jenom proto, že Meky je mi svědkem. A ví dobře, že to víme jenom my tři. No a teďko, tím, že to dali před nás, no tak my byli, oni to teda neměli kam dát, to nám tenkrát nedošlo, jsme tam byli jenom tři, ale byli jsme jako poctění, že tak jsme zase na sebe pomrkávali, jak to dobře šlape správným směrem. No a ta Vili, my jsme tam byli na měsíc, pokud se dobře pamatuju, a Meky uměl anglicky, to bylo klíčový, zejména na začátku, protože ty naše vztahy, které jsme s těma třema holkama navázali, pak upadly do standardních takových manželských vztahů. Bez kdy, slov teda. Kdy vlastně už žádná řeč není potřeba. A na začátku nám Meky překládal. To bylo velmi, velmi důležitý. A my jsme tam vlastně s těma třema holkama prožili ten měsíc. Meky teda z Hany. Já nemám úplně přesný pojem o tom rozvrhu, ale pamatuju se, že všechno, co jsem v životu potřeboval, mě zajišťovala Vili, což byly cigarety, alkohol, pufraj z čokoláda a pak mě dokonce koupila džíny ještě. A já byl ve vzorný péči, ale Meky taky. A pak jsme se potkávali už míň, protože jsme museli být doma, že jo, s těma partnerkama. A teď už chápu ty jiskru v tom oku, jako Mekyho. Ne, ale já jedno tajemství zůstalo a vlastně jsem ho Mekymu nikdy neřekl, tak ho můžu říct tobě. Já, protože jsem debilní vizuálně a mám chatrnou paměť od narození, tak já, my jsme se vrátili, já nevím, v roce, já si pamatuju, že pak jsem ještě chodil do 9. třídy, protože po prázdninách jsem přišel do školy a začal jsem holky líbat proti jejich vůli. Dneska bych za to šel sedět, tehdy jsem dostal jenom facku a říkali, co to děláš, blbe, a jsem říkal, jste zamrzlý buranky. Nevíte, co se děje ve světě. Co je na západě. Jste viděli květované kalhoty a květované holky a květy na holkách a oni tak ten zešílel, že jo. No a já jsem pak Mekyho neviděl, já nevím, no strašně dlouho. A když jako zpíval, tak já pozoroval ten vzestup jeho kariéry, ale já nepoznal, že to je ten Meky. Aha. A já jsem si furt říkal, ten je nějaký. Já mám pocit, že jsem to o někde... Vědomej, ale já tohle mám u každého druhého, protože mám nějakou narušenou hlavu. Takže jsem si říkal, ten je nějaký někomu, ale vůbec se mi nevybavovalo komu. Jenom jsem měl takový divný svědění v hlavě. No a pak jsem jednou byl na Primě v nějakém pořadu, já nevím, snídaně, tak jak jsou tyhle ty strašné pořady. A byl jsem tam, nevím s kým. A hostem měl být taky Meky Žbirka, už jako zpěvák. A já to vnímal, že tam přijde zpěvák Meky Žbirka, už známe. A on takhle vchází, to si pamatuju, já pak mám výbornou tuhle paměť. Vchází ten neznámý, já vidím přesně, jak vypadá, jak mě světlo. A já říkám, dobrý den, on říká, no ahoj Honzo. S takovým jako kolegiálním úsměvem, já říká, vzpomínáš někdy na Bodamský? A jak říkám, protože my byli u Bodamského jezera. Tak mě došlo, tohle je Meky. Jeden z ústředních svědků nejkrásnějšího okamžiku našich životů. Jako to, co my jsme zažili, některý lidi nezažijou nikdy. A já říkám, to seš ty. A byl jsem úplně konsternovaný,
že mě to nikdy nescvaklo, protože já jsem nikdy na to nezapomněl. Ostatně, jak to vidíte, já jsem schopný to popsat ještě daleko podrobněji, ale to už bych... To až potom. Ne, no je to na film, já to slyším, je to na film, ale... Víc souhlas Mackyho. A... to nemáš to, asi. Byl to měsíc snů a já, když jsem se vrátil, tak jsem otci poděkoval za to, že přežil koncentrák, že jsem díky tomu dostal takovouhle odměnu. A já až po tom setkání na té primě jsem pochopil, že to je náš Mackey, jako jinak to neumím nazvat. A on vlastně, když to vezmu retrospektivně, to, jak se choval tam, on se tak choval celý život. On tak vlastně i dělal tu muziku. Žádný velký vlny, ale systematický, nadaný, talentovaný, žádný velký řeči, ale docela hluboký sdělení v té písnice, bez okázalosti, ale s takovým suchým humorem, bez toho machrování, ale s pobavením, ale přitom taky vážně. Takže pro mě je Mackey obrovská postava, veliká. Děkuju ti, Honzo. A proto jsem sem taky šel, protože já jsem mu dlužnej. Ty překlady byly klíčový na začátku. My se k tomu asi ještě několikrát vrátíme. Když se narodila naše Linda, tak Mackey seděl v Amsterdamu a pak se v letadle opil hrozně. Proto seš tedy, aby jsme tohleto slyšeli. A zrovna jsem říkala Honzovi, že mu jako fušoval do toho řemesla. No, ona byla z Amsterdamu, myslím, ta Hany. No dob... Honzo. Ne, tohle, to je nekonečný příběh, já už to slyším. Já jsem tě říct, já to vidím, ale já už to slyším. Jo, to mi teďka docvakuje. Ale Honzo, tohle bylo asi, ten rytmik byl předtím, než jste se znovu poznali vlastně, abych to řekl. A pravděpodobně, že jo? Asi jo. A sledoval jste tenkrát jako Mackeyho i jako moderátora? Ne, nesledoval. Já jsem tak si všímal, že jako se stává tím zpěvákem. Mě to bylo sympatický, ten jeho projev vždycky, protože ono to mělo... Jinak já jsem se pohyboval ve společnosti, kde jsme pohrdali pop music a dechovkou, protože jsme byli rockeři a co se nám zdálo komerční, poplatný, jaksi hudební populismus by dneska napsali tyhle ty novináři, tak tím jsme jako pohrdali, to my jsme byli sektáři svým způsobem. Ale Mackey tam nepatřil, protože on nikdy nebyl takovej ten přeslazený pop music, co vám leze ani do kredence. Nikdy. Takže dokonce pak vyhrál Slavíka a nebylo to, že by to aspoň teda mě dráždilo nebo něco. Byly tam ty kytary. Pamatuju si, jak God řekl, že mu to nevadí, že má doma těch Slavíků plnou žbirku. Takže to asi těžce nes. Ne, ale... Mackey nikdy neměl v sobě takovej ten lesk a falešnej třpit toho systému. On jako nebyl servilní vůči tomu systému, ale dělal věci, které souvisely s muzikou a tak dále. On taky výborně dělal ty pořady v rádiu, tady na Dvojice a tak dále. To byl jeho dar, on byl jaksi ohromně přirozený, přitom byl chytrý, ale nedělal žádný vlny. No a já tyhle ty pořady moc nesledoval, protože v té televizi mně to přišlo, že jsou 100 let za opicema, že jo? A nebo že se nějaký mladý svazáci chtějí podívat na Queeny, jako my jsme chodili na burzu s deskama, tam nás zavírali STBáci a vyšetřovali, proč posloucháme hudbu. No, takže já jsem patřil jaksi do jiného světa. Nicméně o to víc je zajímavý, jak Mackey, přestože jsem zapomněl, že je to můj přítel z nesmrtelného období, mě nikdy nevadil jako pop zpěvák nebo jako rockovej pop zpěvák. Vždycky minimálně jsem si říkal, ten je aspoň osobitý. Tak on vlastně tou hudbou žil. Já mám pocit, že to bylo to nejvíc na světě. Jednak jako posluchač, a to se právě v těch pořadech ukazovalo. Mm-hmm. Ať už dělal, že jo, tady na Dvojce Mám rád, měl pořad, ale předtím i v těch 90. letech vlastně Noční proud, Martine, byl kolega, ano, byl můj kolega v Noční proudu. Ale on byl i vtipný. Tomu se určitě ještě jsem přesně tak, jak protože... Byl vtipný, nebo sympatický. Vtipný. Uváděl taky Anděli, nesmíme zapomenout, když už jsme u toho moderátorství. No, ale on potom mi říkal, že vlastně to jeho úkol je dělat ty písničky, protože ty přežijou, že on když dobře odmoderuje, tak prostě to zmizí a nic potom nezůstane. No, to je ale můj příběh, no. A ale ty jsi zase natočil filmy. Já vím, ale já si myslím, že je možný, že tohle všechno ho vlastně naučila ta Hany, že tam ten začátek je v tom...
A to je taková pěkná tečka. Tak já jdu, no. Za tou první hodinou našeho přímého přenosu z Národního muzea v Praze. Honzo, díky moc, že jste přišel. Těšilo mě a myslím, že pro mě to byla povinnost. Možná překvapení, já na ty burzy chodil taky a i prodávala se tam Mickeyho deska, která byla v angličtině, byla natočená v Německu a u nás nebyla, tak se sem vozila konce právě na ty burzy. Díky moc, že jste přišel, jestli jsme takhle mohli zaspomínat. A Katko, vy to berte s nadhledem, jo? Moc děkuju. Ale Hen je nesmrtelná. Nesmrtelná. Začneme tím, jak se ta písnička tam dostala. Kdo to vymyslel? Jestli režisér nebo někdo jiný? Ještě jednou dobrý den. Já řeknu, jak to bylo. My jsme původně k té... Ne, já to řeknu ještě jinak. Pro mě bylo takový přelomový album, když jsem byl asi v 8. třídě nebo v prváku na Gimplu, byly Sezónné lásky. A to já jsem znal naspaměť a ještě několik desek potom. Ale písničku Balada o polných vtákoch, která vyšla na předchozí desce Doktor Sen, jsem neznal. A když jsme dokončovali film Pupendo, tak já jsem, a už nevím kde, četl rozhovor s Mickeym a on, tam se ho ptali, kterých svých písniček si považuje a tak dále, a on tam zmínil tuto skladbu, že s ní končí koncerty na Slovensku, ale že v Čechách ji nikdo nezná. A já jsem říkal, tak já ji taky ale neznám. Tak jsem si ji poslech a najednou se mi to sepnulo, protože mi to přišlo v té scéně v Pupendu, kdy ta holka hází ty básničky svoje do vody. Mně to přišlo, že ještě teď mám takovou husí kůži, když jsme to spojili a najednou to mělo přesně takovou... Prostě bylo to pěkný, nebylo to příliš komplikovaný, ale ani to nebylo primitivní. A to si myslím, že je to nejlepší, co se může prostě muzikantovi povíct. Já jsem teď úplně nadšený, protože poslední dnech jsem sledoval ten dokument Get Back o Beatles, jak nahrávají Let It Be, a to je něco mimořádného. Já taky, ano. A ještě jak Paul McCartney s producentem Rubinem, to McCartney 3-2-1 se baví o tom skládání. A ten McCartney říká vlastně totéž, co já se vždycky cítil z těch Mickeyho písniček, že jsou jednoduchý, ale nejsou primitivní. Nebo ne jednoduchý, že jsou chytlavý. A já to neberu tak, že my jsme prodloužili život té písničce, protože byla populární na Slovensku a tady by se dříve nebo později se to zase nějaký comeback nastal, ale nám vožila scéna, proto jsem byl taky nesmírně šťastný, že se stala takovou jednou ze dvou titulních písniček toho filmu. Jak jsme se oznámili? My jsme vlastně spolu vyrastali na jednom takovém sídlisku v Bratislave, na Hradčanském mýtě, kde okrem nás teda tam býval Jano Baláš, Ďuro Farkáš a Mickey. A on byl taky, aj s Janom, vlastně taký naši, jako, já to povím, jako starší brat. Ono vtedy, dneska už rozdíl 2 roky, není žádný rozdíl mezi dospělými. Ale pro teenagery je to rozdíl. No. A my jsme začínali a Mickey už vtedy s Modusom a s Janom Balážem už boli, dá se to povedať. To každýho překvapí, že vlastně Jano Baláš byl dřív v Modusu, ano, než ano. V Elánu. Jo, to když někomu řeknu, že Modus a byl tam Jano Baláš. Tak... Ale je to pravda. Je to no, pravda. Přesně tak. Takže my jsme se poznali různě na různých takých všelijakých zkouškách, koncertoch. V parku jsme se stretávali. Prostě žili se ten náš pubertální, alebo už postpubertální život. No a spoločne sme snívali, ak raz budeme všetci slávni. No. Ja si pamätám, že úžasne som Mickeyho obdivoval, keď ešte s Modusom vyhrali Bratislavskú líru. My sme ani ešte netušili, či z nás niečo bude alebo nebude a o 2 roky sa nám to podarilo. Takže hovorím, on bol taký priekopník toho Big Beatu a tých pesničiek a my sme sa snažili ho nasledovať. Tady tu líru máme i vystavenou na výstave, se pak koukni, právě to je Úsměv Modus, to je ta lira, kdy potom mi říkal Mickey, že napsal Rudý právo, že Modus se schlédl v prvcích kosmopolitních a to znamenalo na rok zástavu činnosti. Jako, no.
To byly doby, to by byly doby. No a zpívali jste taky tenkrát spolu? Hráli jste třeba na něco, nebo? No spolu si ani nepamětám, ale myslím, že jsme se stretávali na různých pódiách, koncertoch, festivaloch. Samozřejmě najviac to, co si pamětám, byla ta bratislavská líra, keď jsme už potom byli trošku aj konkurenti a každý z nás chcel toho druhého nějak prekonať alebo byť lepší. Si pamätám, že ta líra naozaj bola takým, jako usmerňovala tu slávu, že kdo zvíťazil, alebo na tej líre sa ukázal a dokonca nemusel ani zvíťaziť, ale mal dobrú pesničku. Keďže vtedy boli dva programy, tak tu pesničku nakoniec na druhý deň poznal každý na druhý deň. A aj nám sa tak podarilo vlastne s Kaskadérom zo dňa na deň sa stať, jak ste tu spomínali Mekyho, tak aj nám, my jsme vlastně ty líry. Přesně, byla to taková brána, že jo, i do Čech v podstatě. Přesně tak. Ty bys nám měl teď prozradit, kde jsi vlastně Martu objevil. Je to, že jsi doporučil, to je jedna věc, ale kde jsi objevil? Martu jsem poznal na house party, protože já jsem kolem někdy na konci 90. let a tak kolem roku 2000 jsem hodně se věnoval taky DJingu a hrálo se právě tehdy ještě s dvou gramců, bylo to strašně populárně, byla to ta doba, kdy prostě ta taneční scéna byla jako na vrcholu a na jednom z takovejhlech večerů nebo na jedný z těchto party byla Marta a připojila se ke mně, že do toho mýho hraní z těch desek ona začala zpívat. A to bylo plánovaný nebo? To bylo, myslím, že neplánovaný. Náhoda. Bylo to taky docela spontánní, ale bylo to skvělý a mě se to líbilo a tak jsme se spolu zkamarádili. A pak jsme to několikrát zopakovali, no a na základě toho, jak jsem ji slyšel zpívat na tady těch akcích, tak jsem to měl v hlavě a když přišlo Na co bolí, to přebolí, což je teda vlastně jako, to není úplně houseová písnička, ale prostě mi jak přišlo, že by to mohlo fungovat, tak jsem vlastně na základě toho si na Martu vzpomněl, že by to mohla zpívat. No Marto, a od té doby vlastně, od té chvíle, co jste natočili ten duet, tak si začala vystupovat i jako host na koncertním tour. Bylo to hned na těch koncertech nebo potom? No já mám pocit, že to bylo hned, protože vlastně ta písnička jelikož se stala fakt hitem. Takže všichni to chtěli. Všichni to chtěli a mě to teda změnilo život, protože já jsem byla zvyklá chodit každý den do práce, dělala jsem televizní produkci a najednou mi tady pan Žbirka posílal jako datumy, kdy mám být nastoupená na pódiu. Jsem si říkala, aha, tak ono to asi jako bude na deal. No a skončilo to tak, že jsme spolu 20 let jezdili autem. Nejen samozřejmě velký koncerty, ale i VIP akce, všechno. Já jsem to všechno zažil. Společně s Katkou, takže jsme byli taková trojka a moc mi to chybí, no, musím říct. Říkal, když jsme nasedlali do auta s Martou, tak říkal, a ježiš, dvě blondýny nebudou řídit. A mě ještě říkala... Mě ještě říkal, a je Marta za volantom. Ale auto právě, bez řidiče. Právě vydržel to jenom s náma, protože prostě říkal, že my to vždycky dohromady a my jsme byli jako dobrý tým a pořád ještě jsme, protože Marta mi pomáhá i teď s různýma věcma, tak že my vždycky trefíme. No to každopádně. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.